tady všechny strašně moc vítám u nového videa, které nebude o ničem jiném, než o našem pětidenním cestování po Lanzarote. Na tento výlet jsme se s Adamem vydali primárně kvůli tomu, že jsme chtěli prostě na podzim vypadnout někam za teplem a chtěli jsme se maličko zdokonalit v surfování. A vybrali jsme si tento kanárský ostrov kvůli tomu, že nás to tam prostě zajímalo, maličko nás to tam táhlo. A musím říct, že jsem vůbec nečekala, že to bude takhle parádní výlet plný surfování, dlouhých a krásných cest, vyschlé lávy, kávy, pořád dokola stejných snídaní, pořád dokola stejných obědů, další vyschlé lávy, krásných západů, slunce, jídla, surfování, kávy. I když to všechno říkám po druhé, tak takové věci se tam prostě děly. A jednoduše bych s váma chtěla podělit o to, jak skvělý tyto 4 dny nebo 5 dní na Lanzarote a vlastně i z části v Madridu byly, co všechno jsme dělali, co všechno jsme viděli, co všechno tam i vy třeba můžete navštívit. A už víc vám nebudu prozrazovat, protože se na to všechno podíváme v tomhle vlogu. My best friend didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting the deep space. Já chci do Starbucks. Děkuji, pane. To bolí. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Krásné ráno všichni, já vám posílám obrovské pozdravy z ostrova Lanzarote, kam jsme včera s Adamem asi o půlnoci dorazili. Cesta byla úplně v pohodě, letěli jsme sem přes Madrid s tím, že asi jediná komplikace, která včera nastala, byla ta, že když jsme dorazili na Lanzarote, tak jsme si chtěli pustit auto předat. Dorazili jsme asi kolem 12, měli jsme auto rezervovaný na 12 na půlnoc a když jsme přijeli, tak auto půjčovna už měla zavřeno. Takže tak. A jelikož bydlíme opět na druhé straně Lanzarote, než jsme přistáli, tak jsme si museli minimálně taxíka. Dneska by to museli všechno nějak pořešit, abychom to auto měli, protože tady je to opravdu docela jako pustoprázdno. Každopádně já vás tady ještě jednou strašně moc vítám. Tohle to bude víceméně jenom vlog o našich zážitcích. Jsme tady vlastně od pátku do úterý, takže to je takový prodloužený víkend. Jsme tady primárně kvůli tomu, že bychom chtěli surfovat, protože tady máme skvělý vlny. Chceme si právě půjčit auto, maličko si projet ostrov, vidět, co jsme ještě neviděli, zažít tady nějakou kulturu a tak dál, sjet nějaký vlny, maličko si třeba posunout surfování, protože nás s Adamem ve Francii strašně moc chytlo. Ještě bych vám hrozně moc chtěla ukázat, kde bydlíme, protože máme zařízené shared ubytování, ale tady není skvělý sami, takže máme fakt s Adamem obrovský bejvák sami pro sebe. Takže se pojďme podívat na to, jak vypadá naše ubytování a welcome to my group. Ale tady máme obyváček, to naši kuchyňku. Máme s Adamem, jsme si srazili palandy, abychom mohli spát vedle sebe. No a potom člověk, když vyleze nahoru, tak nahoře je úplně obrovská, krásná terasa, kterou si potom ukážeme určitě, protože tam budeme grilovat. Našel jsi signál? Ne. Jdeme na kafe? Potom kolem 9:30 nás tady vyzvedne kamarád ze surftripu, který nás odveze zase zpátky do toho hlavního města, abychom se tam mohli půjčit auto. Takže to je takový plán pro dnešek. Na surfy pojeme asi až zítra, protože dnešek budeme trávit tím, že tady budeme věci zařizovat a my jsme si stejně chtěli surfy půjčovat jenom na 3 dny i kvůli financím. Takže tolik asi plán pro dnešek, určitě vás všude vezmu sebou, ukážu vám, jak tady vypadá. My vyrážíme na snídani. Hlásíme opět zpátky na letišti. Kdo by to byl býval řekl, ale po nějakých komplikacích, které jsme včera měli s půjčením auta a který jsme ještě dneska dopoledne měli s tou autopůjčovnou, kde jsme si měli původně půjčovat auto, tak jsme se na to vykašlali a zase jsme zpátky na letiště, kde je hromada půjčoven a konečně už máme auto a vyrazíme někam na kafe a asi nakoupit něco málo. Hele, on říkal doleva. 94, jenom. To je náš kamáš, kámoš. Adame, ty máš teda pěkný auto. Thinking we'll be
auto a sjeli jsme dolů na jih a víceméně jedeme prostě podle mapy a i když třeba vidíme, že něco zajímavého, tak zastavíme, kde je vždycky víc lidí, podíváme se a víceméně přijíždíme mezi místy a chceme se tak obět, protože ono to Lanzarote není moc velký, takže není úplně problém to tady za ty čtyři dny celý obět a navštívit víceméně všechno, co tady je. Takže náš plán je prostě postupně každý den obět nějakou část a potom dohromady prostě to dá to, že objedeme celý Lanzarote a navštívíme tady ty nejzajímavější místa. No a večer si budeme přijít naše nové ubytování, protože náš krásný kryp, který jsem vám ukazovala ráno, tak nakonec tam bydlet nebudeme. Půjdeme nakoupit nějaký jídlo a tak dál a dneska je takovej jako docela hustling day. Just like the movies, I was gonna stay in the fight with you. Je muzeum vína v El Grifo. Já vám potom určitě sem přidám i záběr toho, jak tady tu vinou révu pěstuju, protože to je strašně zajímavý, je to v takových džolíkách, který tady je. A vůbec mi člověk neřekl, že to je vina réva, nebo že tady pěstuju víno. Takže teďka se jdem podívat do muzea. Určitě si dáme i nějakou degustaci, protože prej je strašně dobrý. A potom se už vydáme ubytovat a vydáme se nakoupit nějaký potraviny. A asi to bude už všechno pro dnešní den. AAA credits are right. Hang up the phone and let your... Tak jo, my jsme právě dorazili do našeho domu číslo 2. Pevně věřím, že už to bude až do úterka, že už se nebudem nikam stěhovat. Opět je to šerovaný byt, který máme sami pro sebe, takže úplná paráda. A hnedka vám to ukážu. Společenskou místnost, tady potom kuchyni a tady náš pokoj, více méně kvůli kterýmu nás přestěhovali. A máme i vlastní balkon. Tada! A zítra ráno už jdeme na surfy, takže se musíme pořádně vyspat a já přidám ještě už nějaký záběry z dnešního večera, ale potkáme se zítra, až si půjdeme vyzvednout z neopreny a surfy. Krásné, dobré, mě to dneska bys nejde říct. Krásné, dobré, druhé ráno. My už máme za sebou snídaní, dneska jsme se docela přispali, spali jsme asi do 8:30. Teďka si vyrážíme pro surfy, vyrážíme si proti surfy a neopreny. Potom asi ještě někam pojedeme, protože ideální podmínky na surfování by dneska měly být údajně kolem tak 12:30. Takže asi ještě někam pojedeme, musíme vymyslet něco, co je třeba kousek. A potom pojedeme kolem 12:30 surfovat. Už mám všechno. Potom pojedeme kolem 12:30 surfovat a odpoledne zase na nějaký výlety. Skoč, dělej. Fakt, že vykáme v botě. Hop, skoč, salto, dělej. Máte mám v zadku. Ty byste viděli, jak jsou ty kamery ostrý. Ty láva. Jsi vyhecoval. Tak jsou ostrý. Surfováno. Bylo to úplně skvělý, teda první půl hodina byla úplně geniální, fakt byly strašně dobrý vlny, pak se začalo maličko kazit, ale co teda musím říct je to, že takový vítr, jako je tady, všude jsem nezažila, já jsem měla problém vůbec dovést to prkno, od toho, kde jsme měli prkno na pláž a mezi tím vám hrozně moc písku nafouká do očí a úplně to seká do kůže, takže jsem taková celá červená a i červený oči mám. Ale už máme za sebou surfování, asi hodinku a půl, oběd a teďka vyrážíme opět maličko prozkoumat tentokrát sever ostrova. Chceme jít na nejvyšší bod tohoto ostrova a potom se projet nahoru na takovou hezkou vyhlídku, podívat se na slepý krabíky. To zní prostě strašně vtipně. No a prostě jdeme si užívat další den tady na Lanzarote.
jsme si, že se nám nechce dávat úplně 20 euro za vstup, že si já to radši, když tak koupíme nějakou hezkou večeři, možná vlastně i za méně peněz. A že k tomu, jak jsi to chtěla říct, a že k tomu, jako když jsme tam stáli, tak tam fakt byli jenom samý zájezdy důchodců a údajně podle všeho. Pračka na prachy. Zem. Jsou slepí ty krabíce, že z nás mají nic. Ale my bychom z nich něco měli. Protože jsou to krabíci. Teďka vyrážíme na Mirador del Rio, což by měla být nějaká jedna z nejhezčích vyhlídek. Takže trčíme. Že mám spálený obličej. Jsem červená jak rak. Jak to? Ty jsi říkala, že to nebude pálit. Jde se spát. Každý den snídáme to stejný. Je to moc dobrý. Fazolky, vajíčka, nějaká zelenina, čerstvá bageta z obchodu. A jsme ready začít další den. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Číslo jedna, najíst v této hromadě prken. Naše prkna jsme zvládli a teďka vyrážíme si na pláž, jdeme surfovat a potom si určitě přidáme nějaké jenom záběry po surfování. Rajčátko po surfování, my máme doježděno. Dneska musím říct, že to nebylo tak skvělý jako včera. Nejenom, že vlny byly o něco horší, tak ale my jsme se s Adamem a i zároveň zapomněli předtím naobědvat. A mě asi v polovině opět totálně došla energie, tak po 40 minutách. Takže dneska to nebylo úplně optimální a ještě k tomu hodně svítilo sluníčko, takže se to hodně odráželo, máš červenou. Potom jsme se teda šli na oběd, a teďka už budou skoro 3 hodiny a my vyrážíme na výlet do Národního parku Timanfaya. Původně jsme vůbec nechtěli jít, ale dneska ráno, když jsme jeli na ty trhy, tak jsme vezli francouzského stopaře. A říkal nám, že to tam je hrozně hezký. A že po 13, po 15 hodině levnější. Ano, že to je po 15 hodině levnější, takže proto jedeme v 15. Červená! Jak bude to šutery. No, ale říkal nám, že i když člověk je teda musí být celou dobu v tom autobuse, nesmí se od tam vystoupit, z toho autobusu vůbec do toho národního parku, tak i tak, že to stojí za to a potom uvidíme odpoledne, nebo spíš večer, jestli ještě něco podnikneme, anebo půjdeme spát, protože je pravda, že ty dny jsou docela nabitý a jsme tady vždycky večer docela unavení. Proč tam je teplo? Ogrelem si něco? Jo, to je teplo, úplně mega. Do 6 stupňů nebo kolik tam má být? Ty fogo. Ohřej si nohy. Večer nebudem topit. Ježiši, je to úplně oválo. Tady je zima. A
tady teplo. Startuje poslední den tady na Lanzarote s tím, že teďka vyrážíme opět na takový kratší ranní výlet. Jedeme do Puerta Muerte, kde by měly být takový přírodní bazény, jakoby z oceánu vytvořený. Takže na to se pojedeme podívat, možná se i vykoupat. Co tam děláš, jak si chci? Možná se i vykoupat a potom by tam měly být nějaký hezký baráčky. Chtěla bych si tam dát někde kafe a náš tradiční croissant, ale i včera jsme ho vynechali, takže doufám, že dneska se to nestane. Ale jako náš tradiční, jakože to je naše tradice, chápeš? Než ta tradice. Je to moje tradice, takže já jsem s ním sama ten croissant. Potom máme v plánu vyrazit opět na surfy, naposledy, potom budeme vracet neopreny a surfy a odpoledne uvidíme ještě, jaký plán vymyslíme na zakončení našeho výletu. Potom nás čeká tady poslední noc a zítra ráno vyrážíme směr Madrid na pár hodin a pak směr domov. Máme dosurfováno. Dneska jsme jezdili docela dlouho. Jak dlouho jsme jezdili? Hodinu a tři čtvrtě? Asi tak nějak, takže jsme docela hladoví, takže už máme tady na stole náš tradiční oběd. A to je kuře se zeleninou a potom brambory s barbecue omáčkou a takovou česnekovou omáčkou. A jdeme se do toho pustit dřív, než zase vyrazíme někam na výlet. Tak, my už dojídáme zbytky z lednice. Já tady mám nějaký salát s kuřecím, s česnekovou omáčkou, se zeleninou a s nějakou šunkou. Adam si dělá cibuli. Něco. Jenom cibuli mám. Jo, ty budeš mít sírovou cibuli? Cibuli s bagetou. Vrať mi tam tu bagetu, to mám svačinu na zítra do letadla. Už jsme začali pomaličku balit, i když to tady teda úplně moc nevypadá. Takže teďka se najíme, zbalíme, dojíme, dopijeme zbytky. A zítra asi v 7 ráno vyrážíme směr a Recife? Adam tomu říká Arecafe. Ne, Arecafe. Arecafe tomu říká. A Recife, protože ráno nám to letí, letíme směr Madrid, kde budeme asi 4 až 5 hodin ještě mít volno, takže se chceme jít pojít někam do města a potom zpátky domů. Takže poslední večer tady na Lanzarote. Dneska poslední surfování, poslední výletování, ale bylo to úplně geniální. Way.
8 ráno, my už se hlásíme z Madridu, kde jsme před chvilkou přistáli, tak momentálně tady asi 1 hodina odpoledne. My jsme si koupili akorát lístek na metro, který nás bohužel vyšel celodenní na 8 euro, protože jsme si chtěli koupit jako jen dvakrát single ticket a to by nás vyšlo asi na 14 jednoho, což jsou prostě bydři duši. Takže ale i tak jsme, jelikož tady máme přesedání, říká se tomu tak, asi nějakých 5 hodin, prostě layover, asi 5-6 hodin, takže jsme nechtěli sedět na letišti a chtěli jsme se podívat do ulic a my si už teďka právě nacházíme před Královským palácem, Royal Palace, a vyrážíme na pár míst, který jsme si našli, že bychom se chtěli podívat. Nemáme moc času, máme tady asi 1.5 hodiny v centru Madridu, takže se jdem z toho vytáhnout maximum. Oni jsou tady! Kdo z vás taky miluje ten seriál? Hlaste se! Casa de Papel, nejlepší! Tak, my už jsme asi zpátky na letišti. Naše jednodenní, celodenní jízdenky na metro jsme darovali nějakým turistům. A tamhle ty. Tamhle těm dvou turistům jsme to darovali, protože je to platný až do zítřejšího rána a my už teďka jedeme domů, takže jsme jim aspoň dělali radost, takový dobrý skutek. A teďka frčíme směr letadlo, směr Vídeň. Máš radost, že jedeme domů? Ne, já mám radost, že jsem dal dobrý skutek. To já taky, ale radši bych ještě tady zůstala, nebo na Lanzarote. Radši aspoň 4 eura zpátky bych ho dát. Mě se ptali, jestli já to něco chci. Mě taky, ale pak řekl, že nemá peníze. A dám jo, 10 prosím. Já jsem jí řekla, že nic nechci, ať si užije Madrid. My jedeme na T1, tady. Tak jo, tak my jdeme na letadlo. Tak, právě se mi na letišti stala strašně milá věc, bylo to úplně zlatý, ale přišla tady za mnou Simča, která mě poznala z Instagramu a poznala moje podcasty a tak dál. A bylo to strašně milý, takže Simi, jestli se na tohoto díváš, tak ti za to děkuju, protože si mě ještě víc zlepšila konec naší dovolené, bylo to fakt strašně zlatý. A vždycky mám strašnou radost, když mě někdo pozná, že za mnou opravdu přijde, že to není tak, že mě pak napíše na Instagramu něco ve stylu, já jsem tě viděla tam a tam, ale že fakt ten člověk přijde a pokecá, to je úplně super. Takže tolik asi, my už teďka čekáme na gateu, za chvilku nám to letí směr Vídeň, pak bereme vlak, autobus. Autobus nebo vlak? Peškobus. To by byla sranda. Autobus nebo vlak? Autobus. Autobus. Pak bereme autobus směr Brno, kde už na nás čeká auto a směr domov. Takže ještě vám určitě přidám pár záběrů z toho, jak jsme jeli domů. No a jinak už to je všechno pro naši dovolenou, takže asi se ještě potkáme na takové malé rozloučení doma, ale už to je všechno pro tento vlog. My už jsme po náročné cestě domů zpátky v Brně, už je tady středa 13. listopadu a já se hlásím z upršeného počasí, ve kterém teda naštěstí se nebudu nacházet úplně moc dlouho, jsem doma jenom na 2 dny, protože hnedka zítra večer vyrážím zase na cesty a vyrážím do Amsterdamu, takže moc dlouho doma nebudu, ale já vám hrozně moc děkuju, že jste se ke mně připojili na tenhle ten vlog. Já pevně věřím, že váš náš cestovatelský vlog plný jídla, surfování a ostrova, který mě fakt strašně moc příjemně překvapil, protože rozhodně nebyl přeplněný turistama. Počasí bylo hrozně moc příjemný, zároveň se tam toho dalo dělat fakt strašně moc. A mám o velkou radost, jsme si půjčili auto, protože kdybychom ho neměli půjčený, tak by to rozhodně nebylo takhle super a rozhodně bychom neviděli tolik míst. Protože my jsme vyloženě jenom jezdili z místa na místo, surfovali a zase jezdili z místa na místo. A zároveň tam vůbec nebylo nikam daleko, tam fakt jako nejdelší cestu, kterou člověk mohl vzít, tak bylo na druhou stranu ostrova, což bylo asi 30 minut. Takže určitě, pokud se na Lanzarote chystáte, a já pevně věřím, že hromada z vás o tom po tomto vlogu přemýšlí, protože to bylo fakt super, tak určitě doporučuji si auto půjčit, protože to nevyjde na moc peněz, ani ten benzín tam rozhodně není drahý a užijete si ten ostrov prostě o 1000% víc, než kdybyste tam byli bez auta, protože údajně tam ani moc MHDčko nefunguje a já se ani moc nedivím. Takže určitě, pokud vyrazíte na Lanzarote, půjčte si auto a určitě vyrazte jakýkoliv měsíc, protože i v listopadu to rozhodně stálo za to, aspoň bylo méně turistů a i tak jsme si užili hromadu vln, já jsem si i dokonce spálila nos a prostě bylo to úplně skvělý, takže takový jako vypadnutí ze zimy tady z té naší upršené úplně
skvělá věc, teda pokud vám nevadí hodně větru. Takže tolik asi ode mě, hrozně moc díky, že se na tenhle ten vlog podívali. Pokud se vám líbil, tak budu strašně šťastná, když mě k němu dáte palec nahoru. Určitě nezapomeňte taky odebírat můj kanál, nejenom pro videa o cestování, ale taky o cvičení, o zdravém stravování, o motivaci, o prostě úplně o všem. Takže klikejte na tlačítko odebírat a já se s váma tímto loučím. Tak se mějte krásně a vidíme se u dalšího videa, které bude o mým crossfitovém výletu do Amsterdamu. Tak čauky! We'll be right back.